Hlavní je, že jsme měli oblečky, že jo? Ta výzdoba. A dojmy dobrý. Dobrý. No, jenom jsme jeli trabantem, jelikož už se rozpadal, tak jsme museli něco nic jiného. Tak jsme nakonec viděli pirátskou lodi a vyhrali jsme. Dali jsme si práci, no, že jako pistole jsme dělali vlastně co střejí. Na pyrotechniku. Dávali jsme rumo po cestě, drancovali jsme, loupili. Nevím, dobrý dojmy z toho máme, je to super závod a asi mohlo přeje víc lidí a víc lodí a takhle. Takže asi tak. Tak ahoj, příští rok. Ahoj. Tak řekněte, jeli jsme s grillem. Hore! Nejhezčí plavidlo dnešní Neciády byly Necky, protože jsou na Neciády a máte hezčí v Neckách. Vlastně pojďte si prodiklo. Jste si zbytek dnešního dne.